A ještě to na skok vysoký. Pokud děláte ob jedno, to znamená 1-3, máte 4 body. Pokud děláte 1-2, tak máte 1 bod. A dá se to různě kombinovat, jo? Takže 1-3-5 by bylo 2×4-8. Ale můžete jít potom 1-3-4-6 a to by bylo kolik, diváci? 9. Super. A jinak se počítají kroky jak nahoru, tak dolů. A to se přidává. To už bude asi hlavně na rozhodčí tady. Ale Kuba, pojď! Šipa, kdyby se počítali. Pojď si Kuba! Pojď! Kubo, pojď na to! Rekord je 148. To je obrovské číslo. Martin Stráně. Brno
musíte byť teraz už hodný nakonec. Nový rekord, fantázie. Pojď, dobré.